Zdravím, já jsem Super Kravaťák a dámy a pánové, vítám vás u nového videa. Dnes vám chci představit, nebo spíš tak poskytnout takový first look. Máme tady oficiálně představen nový stíhač tanků československý. A tenhle ten premiák, co je to za stroj? Je to především stroj, který má otočnou věž, takže už tímhletím je hodně řečeno a jak to tak většinou bývá, to, co otáčí věž mezi těmi TDčky, tak to bývá papírové. A nejiné to je u tohle stroje, který má tak trošičku krkolomný název, jmenuje se to tedy SHPTK-TVP100. Je to stíhač tanků, ovšem do určité míry takový specifický a to můžete vidět na tom 100 mm děle, které má alfu 250 a 270 penetrace se základní municí, což jsou APčka. Na hitu pak máte 330. 250 to samozřejmě je strašně nízká alfa, vy to ale kompenzujete u tohohle stroje vysokým poškozením za minutu, takže už trošičku z toho asi tušíte, jaký bude ten gameplay s tím strojem. Nebude to o tom někde vykouknout, dát jednu ránu a zase zalézt, ne, vy naopak si musíte čekat na tu příležitost, kdy těch ran dáte více. Ideálně, když na vás nepřítel nemíří nebo nevěnuje vám pozornost, tak tam dát 2 nebo třeba 3 rány. 270 penetrace je samozřejmě krásná na té základní munici, to patří mezi to nejlepší. Na týru 8 mezi stíhači, 330 alfa pak na hitu vám dává možnost v podstatě propálit, co proti vám bude stát. Co stojí za zmínku určitě u tohle stroje? Héčka se 100 mm penetrace, to je vážně super, hlavně 420 alfa a díky tomu už tak skvělé poškození za minutu u tohle stroje vám vyskočí do závratných výšin. Co určitě chce pochválit u tohle stroje, tak to je přesnost 0,3 a čas zaměření vidíte správně 1,3 sekundy. Takže to je vůbec nejlepší hodnota mezi osmičkovými stíhači. Z hlediska toho, co vás asi moc nepotěší, tak to je sklopení děla minus 6 stupňů. No a vzhledem k tomu, že jste papírové TDčko, nebo že tohle je papírové TDčko, tak minus 6 stupňů je skutečně málo a budete dostávat za to pořádně za uši, nebo kvůli tomu těch minus 6 stupňů vás zkrátka limituje. Zdvih dělá 20 stupňů, to je asi v pohodě. Já tady jinak se 100% posádkou bratry ve zbrani nabijákem bez žrádla nabíjím 4,48 sekundy. S tím, že tady ten stroj má otevřenou korbu, takže nemůžete nainstalovat logicky ventilaci. Jinak v této sestavě, jak to vidíte, tak já mám poškození za minutu 3348. Z hlediska těch hodnot zhruba asi 3 nebo 4 tanky jsou na tom na vašem týru lépe mezi tedy TDčky. A co vás zajímá dál, tak to je samozřejmě odolnost. 1150 HPček máte stejně jako Scorpion G. Je to špatné, máte jich málo. Raději se snažte, aby vás nepřítel vůbec nespatřil, anebo alespoň netrefil. Pokud vás trefí, znamená to, že vám životy ubere, protože 65 mm pancíře zepředu a 40 z boku a ze zadu znamená, že pokud má jenom trošičku schopná héčka, tak nabije H-munici a z tanku vám udělá 2 menší. Raději z HPčky šetřete. Mobilita, důležitá to vlastnost všech papírových strojů a nejinak je to u tohohle TVP100, protože tenhle ten stroj jezdí maximální rychlostí 55 km za hodinu směrem vpřed, 20 km směrem vzad. Je to moc dobré, ale je řada stíhačů tanků na 8. týru, které jsou s maximálkou na tom stejně a, jak říkám, některé i dokonce lépe. Ale obecně lze říci, tenhle ten stroj jezdí velmi svižně, velmi solidně se dostane na tu maximální možnou rychlost a i z hlediska otáčení korby je to velmi dobré. Zkrátka můžete to hrát jako metko. Jediné, co vás v tomhletom omezuje, tak je pomalé otáčení věže. To bych přirovnal k Hellcatovi, Super Hellcatovi. Nicméně ta pohyblivost je mocná zbraň tohohle stroje, můžete se přesouvat rychle po mapě, překvapovat a přepadávat nepřítele. Rozhodně toho využívejte. Maskování, řekl bych, že maskování není úplně nejsilnější stránka tohohle stroje, nicméně já jsem to tady ještě díky
posádce 100%, díky maskování na posádce a díky výfuku plus polní vylepšení, tuším, se mi to tady podařilo vybustit na docela solidní hodnoty, tak asi jak by si TDčko zasloužilo. Samozřejmě po výstřelu už je pak ta hodnota daleko horší. No a dohled je špatný, v základu 370 metrů, ano, Scorpion G, ten má tuším 360, takže je na tom ještě hůře, ale z těch 370 metrů v základu se mi podařilo díky optice a díky tomu, že ji mám v tom primárním slotu a díky tomu, že mám 100% posádku, bratry ve zbrani, mám tam ostříží zrak, prostorovou představivost a mám tam polní vylepšení ještě na dohled, tak nakonec za pohybu 453 metrů, což si myslím, že je naprosto v pohodě. Osobně si myslím, že tenhle ten stroj se nevyplatí hrát čistě jenom jako TDčko po celou dobu bitvy. Je to spíš o tom, abyste využili správné chvíle a z TDčka se vám stalo metko a tím jste pomohli týmu na nějaké části mapy nebo v nějaké situaci. Pokud jde o spotřební doplňky, mám tady klasickou trojici, to znamená opravanecká sada, lékárnička, automatický hasičák. Munice máte dostatečné množství, s tím, že já jsem vozil tady původně 10 héček, nakonec 15 si myslím, že je lepší, protože těmi héčky demolujete nepřítele, neskutečně se vám zvedne poškození za minutu. APčka, základní munice, bohužel špatné zprávy, za prvé ústěvá rychlost jenom necelých 900 metrů za sekundu, hity, goldy, ty mají zhruba 800 metrů za sekundu ústěvou rychlost. Hlavně těmi APčky něco trefit, to je někdy opravdu obtížné, myslím něco, co se pohybuje. A hlavně ještě další špatná věc, a totiž kredity. Kolik vás stojí jedno APčko? 890 kreditů za výstřel za 250 poškození. Nemluvě o prémiové munici, 4800 kreditů za výstřel, který dá možná 250 poškození. Takže na to velký pozor a už z toho můžete tušit, že tenhle ten stroj asi nebude úplně tak nejlepší na vydělávání kreditu. Co se vybavení týká, tak já ten mám v primárním slotu nabiják, mám tady optiku a mám tady výfuk. Když se podíváme, co tady můžete mít, tak je to značně omezené. Nemůžete tady mít už zmíněnou ventilaci. Turbo, nevím, už to jede 55, za mě je dostačující. Je otázka, jestli si třeba tam nedat tu modifikaci. Já tady mám třeba v tom městském setupu otočný mechanismus, jinak si myslím, že tady nic moc nevykouzlíte a raději jsem tady dal právě ten výfuk kvůli tomu maskování. Možná to někomu bude připadat divné, ale já bych TVP-100 porovnal spíše s KPZ-kem, KPZ-07RH, osmičkový prémiový německý střední tank. Oba mají otočnou věž, oba mají velmi dobré poškození za minutu, oba dávají menší ránu na svůj týr. Přece jenom na těch osmičkách mezi TDčky TVP-100 nemá příliš nějakého konkurenta přímého nebo něco, s čím by se to zkrátka dalo porovnat. Takže pojďme na tohle mé trošku podivné porovnání. Poškození za minutu KPZ má skvěle, ale vidíte, že Čechoslovák je na tom mnohem lépe, a to z hlediska také penetrace. Ale ano, je to stíhač tanků, takže je to pochopitelné. Na co se je potřeba zaměřit, tak to, že TVP-100 v podstatě nestrácí téměř žádnou penetraci na vzdálenost 500 metrů z 270 na 250. To je pořád skvělá hodnota. To je první taková zajímavá indicie. Chování děla, vidíte, že Čechoslovák vlastně ve všem předčí KPZ, a to si dovolím říci, že KPZ je bráno za stroj, který má velmi solidní čísla, co se týká děla, chování děla obecně. Bohužel sklopení děla tam Němci jasně vítězí. Mobilita, další důležitá věc a vlastně zásadní, proč jsem porovnával tyhle ty stroje, 55 km versus 65 km, maximálka KPZ je samozřejmě ještě rychlejší, ale to TVP na to, že to je stíhač tanků, tak za mě velmi dobrá hodnota. Tady nějaká průchodnost terénem, to pochopitelně má to KPZ lepší.
Přesto si myslím, že na TDčko nejsou tohleto špatné hodnoty. Z hlediska HPek tady to nemá cenu až tak porovnávat. KPZ 1350 versus 1150 u TVP. Tady je to jasné, prostě stíhač tanků nemůže mít více HPček, ale tady je zajímavá věc. A totiž dohled 370 versus 390, to znamená, že s KPZkem máte přece jenom větší šanci si něco spotnout a to znamená více expů a více kreditů. A pak poslední ještě a velmi podstatná věc, zmiňoval jsem cenu munice u TVP 100, 890 kreditů za výstřel základní municí, no a KPZ 345 kreditů na výstřel. Tak ta cena je docela velká u toho TVPčka a bohužel bude to promlouvat do vašich celkových výdělků. Začneme na mapě Murovanka a já jsem tady trefil úspěšně Pershinga 8. Dlouho tady se nic zásadního dít nebude, kromě toho, že se pokusím tamhle trefit to LTčko, což se mi podaří. Ovšem také se spotnu a tato druhá rána mě bude stát 383 HP, protože mě trefil burák. Co jsem chtěl říct, je tenhle ten stroj za tu krátkou dobu, co jsem ho hrál, tak mně přišel, že je skutečně o čekání na příležitost, která ale samozřejmě také někdy nemusí přijít. Taková je prostě realita. Já jsem zkoušel tam párkrát trefit lehký tank, toho lighta v lese, pak ještě toho Pershinga. Nějak jsem si neuvědomil, že vlastně každý takovýhle pokus, každá taková rána vás stojí téměř 900 kreditů, což se pak promítne do vašeho finančního výsledku na konci bitvy. Ono to strašně svádí, ta malá alfa, že si dáte tu ránu a když ne, tak prostě jenom to zkusíte, co kdyby, ale zkrátka, jestli chcete a jestli budete chtít vydělávat s tímhle prémiákem, tak se takhle chovat nemůžete. Já jsem stále čekal na příležitost, Pershing to nakonec dostal, před cenou 270 alfa je příjemná. Tady čekám, než mi ten Carnarvon zajede za ten strom, nebo co to bylo, za to křoví, abych se nespotl, pro jistotu jsem si zacouval, ale podařilo se, nespotl jsem se. Počkám si, nemám pancíř, nemůžu si tady hrát na nějakého odvážného, zkrátka čekám na příležitost. Samozřejmě limituje mě tady sklopení děla zrovna na tomhleto místě a asi to bude problém, který pocítíte v řadě bitev. Těch 6 stupňů je zkrátka málo. Snažím se tam trefit toho buráka, ovšem bez úspěchu, tak alespoň využívám toho, že mám rychlý reload a těmi héčky tady vydemoluju nějaké ty domy, abychom na ten les měli lepší výhled. Vidíte, 1,33 sekundy je díky intuici ten reload mezi těmi jednotlivými granáty, takže to je paráda a určitě doporučuji na ty papírovější stroje, na lighty, ta héčka využívat, protože to je to, co vás pošle někam do správných mezí, kde budete rozdávat opravdu masivně nebo rychle to poškození. Chtěl jsem pomoci tady Gsorovi a Sůčku. No a teď vidíte, přepnu si rychle na héčko, 1,34 sekundy a plácnu to tam Sůčku za 465. Plus ještě mám tady nějakou asistenci z něj a velmi ho to zabolelo. To je přesně, o čem jsem mluvil. Snažte se hodně pracovat s tou municí a jakmile vidíte, že je před vámi něco papírovějšího, tak toho využijte. Ono je to o tom, že stejně potřebujete zhruba těch 1,5 sekundy na to, abyste si zamířili, abyste to nějak jako srovnali to své míření, tak toho využijte k tomu, že si přepnete na patřičnou munici. Já jsem se po chvilce přesunul sem, tušil jsem, že nepřítel pojede tudy, psal jsem našemu spotterovi, že nemá dobrou pozici, protože tady toho nepřítele spotne až na poslední chvíli, což se potvrdilo. IS-6B, podívejte se, rychlý reload, mám tam heat, abych nic neriskoval, ale tady už bylo jasné, že tady už by mě trefila, hlavně, že má za sebou určitě někoho, kdo tam by mě trefil také, takže raději jsem zajel do dělíku a budu doufat, že on tady vyjede a já mu rychle dám
Bohužel se nestalo a evidentně jsem spotnutý. Trefil jsem to hodně špatně. IS-6B bez míření mě trefilo za 381 a já rozhodně nechci dál vykukovat, protože jsem si téměř jist, že určitě tam něco je. A ano, vidíte, že spotnul se údes, takže vykukuji velmi opatrně, mám ho od sebe 130 metrů a než jsem stačil vlastně sklopit dělo, nebo najet si tak, abych měl dostatečné sklopení děla, tak už ho náš prototyp vyřídil. Takže stav 10.11, no a já udělám to, že využiji rychlosti tohohle stroje a pojedu pomoci našemu spotterovi a pojedu pomoci tomu Gsorovi vyřídit ty tanky na té druhé straně. Samozřejmě ještě nesvítil Škorpion, je tady ještě někde Bulldog a tak by bylo fajn vyhrát tady tu levou stranu nebo tu jedničkovou, dvojkovou linii, abychom alespoň něco měli, aby nás nepřítel nesevřel do kleští. Vidíte, že ta rychlost je celkem solidní, velmi rychle jsem tady byl. Škorpion G, okamžitě přebíjím na Hčko, on tamhle zacouvá, napálím mu to za 384, rozhodně více, než bych dal APčkem, samozřejmě je to, řekněme, nižší roll, než jsem dal do toho Sučka, ale alespoň tak. Pershing, opět, on neví, že jsem tady, takže využívám té rychlosti, ale vidím, že on tam má asi za sebou mrtvolu, nebo spíš před sebou mrtvolu toho Projeta, takže trefit ho úplně nebude asi tak snadné, jak jsem si myslel, ale on se tam snaží schovat, ale díky té penetraci nemám problém ho probít ani ze strany do té věže. Takže Pershinga jsem vyřídil a teď se jde spotnout a zase jet zpátky. Přebím na Hčko, kdyby tady náhodou vyjel ten Škorpion, že bych se do něj trefil, nebo že bych ho trefil, ale vypadá to, že je až tamhle. Zkusím to. Přece jenom ta ústěvka není o tolik horší než u toho APčka, takže tady je to v pohodě. A tamhle ten Bulldog, no respektive Black Bulldog vypadá, že je AFK, čehož bych rád využil Hčky, jenže vidíte, že ani tím Hčkem to nemusí být vždy to pravé, ale tak třeba ho nakonec nějak dostanu. Tady to vypadalo na mojí trefu a ještě jedna rána. Výborně. Třetí kill. Teď ještě by to chtělo vyřídit to SU 130 PM. Tamhle se objevuje Lisko, vypadá to, že mě nespotlo, plácnu tam jednu za 238, celkem šťastná rána. Mě zajímá to Lisko, protože bych nerád, aby mě tady střílelo dozad. Takže využívám opět té mobility, vidím, že Sučko už nepřátelské dostal náš spotter, takže teď je řada na Lisku. Prototype ho tady jednou trefí a já už ho tady na automatiku dodělám a vítězíme. Jsem na mapě Ruinberg, 8čkový matchmaking, je tam na tom středu ten burák, takže já nepojedu dopředu, je nás tam dost, chviličku si zahraji na TDčko, které ostatně jsem, ale pozor na to, jak to budou brát vaši spoluhráči. Každopádně Bulldog, Black Bulldog, opět se setkáváme a podcenil reload tohle tanku, podívejte se, jak se snaží ujíždět, ale velmi nešikovně pro něj, velmi dobře pro mě. Dal jsem tam ty dvě rány. Už předtím jsem tam nějakou zkoušel, takže tam je zase potřeba počítat s tím, že to stojí kredity a pokud si to neuvědomíte, tak jak já jsem si to neuvědomil, no tak pak ve výsledkové tabulce uvidíte, s jakým výsledkem jsem nakonec zakončil tuhletu bitvu. Jinak chtěl jsem vám ukázat tabulku z té předchozí bitvy, ale bohužel tam jsem byl nějaký druhý na poškození, takže i přesto, že máte malou alfu s tím strojem, tak dokážete si díky tomu poškození za minutu a díky těm Hčkům nastřílet. Ještě teď jsem si hrál na TDčko, ale teď už si začnu hrát na střední tank, protože tenhle ten stroj umí velmi dobře a ten reload, podívejte se na to, Centurion dostal ještě jednu ránu, takže já jsem tady za 4 sekundy vyprodukoval v podstatě 500 poškození. Chtěl jsem ho objet, ale nakonec k tomu ani nemuselo, nebo nedošlo.
můj spot, takže dobře. Pro mě je to 2-4, teď už je to 2-5. Naše situace není úplně dobrá. Já jsem tady sám s údesem a se spoterem ELC a v takovéhle sestavě je otázka, jestli to risknout, jestli tam třeba někde není Súčko, ještě nesvítil Senlak, nepřátelský Tornwagen ještě nesvítil, takže raději pojedu na ten střed, zkusit štěstí, jestli tam netrefím něco ve městě a uvidíme, jak úspěšný budu. Tamhle vidím Indian Panthera za 222, no nic moc rána, rychle jsem chtěl zajet, takže tu druhou ránu už jsem odflákl, nebo netrefil, nevím. Každopádně nechtěl jsem dostat ani ránu, což se podařilo. Životů nemám mnoho, takže musím s nimi opravdu velmi šetřit. Teď už jsem se despotl, vidíte, jak dlouho tam letí ten můj granát. Další rána už ale zaletěla někam do pásů. Ještě tam jednu zkusím, ale už bez úspěchu. Škoda, projelo tam to 122 TM. No ale kdo tady projel, tak je Súčko a dám mu jednu ránu za 377. Dostal jsem, jenže já vím, že mu můžu dát ještě tu jednu, což se bohužel nepovedlo. Takže jedu pomoci Evanovi, ale náš spotter už nepotřeboval pomoci. Dodělal to Súčko, které si všímalo mě, takže alespoň jsem dobře vytradil. Co jsem neudělal úplně dobře, tak s tím burákem dostal jsem jednu ránu za 350, sám dal za 243, to bylo docela naivní, ale alespoň jsem ho donutil nabíjet a víme, že už trošku poodjel, takže já se tady chvilku budu věnovat tomu STAčku. Jedna rána, posílám tam druhou, ta už bohužel netrefila, buď zajel dopředu, nebo to zacouval. Trefil mě takhle naslepo, nebyl jsem spotnutý a naslepo mě takhle trefil. Já mu dávám ještě jednu a díky tomu, že jsem dostal munici, nabijím 8 sekund, což není úplně ideální. Mám ještě 45 sekund do toho, abych měl obnovené opravy, ale najíždí nám tady burák, na automatiku ho trefím za 245 a možná, že ho to trošičku vystrašilo a tak ještě jednu ránu, ještě jeden pokus, výborně nabíjel, takže to nebyl žádný problém a já s poničenou municí a 31 HPčky jsem tady tak nějak jako ještě něco udělal. Mám skoro 3000 poškození a uvidíme, jestli v tom městě půjde ještě něco udělat. Vypadá to, že ne. Takže si přejíždím na druhou stranu mapy. Projeto 54 se tady spotlo na rohu, takže musím dávat velký pozor, protože jenom se na mě zle podívá a skončím v garáži. Trošičku spolehám na našeho spottera, že třeba odhalí to Projeto, ovšem Projeto si tam zajelo poměrně šikovně do takového jako prostoru, kde úplně snadno se na ně nedostaneme. Chviličku tam vykukoval, možná, že by ho trefil, ale bohužel. Tady v této situaci to pro mě není, takže já pojedu na ten střed a chci tady překvapit toho Škorpiona, abychom měli tady volné ruce a tohleto nebezpečné německé TDčko nás neobjelo, což se daří na automatiku za 179 bezpečně. Teď samozřejmě ujíždím, aby ten Tornwagen se na mě neotočil, snad to neudělá, snad mě netrefí, maximální rychlost je tady dostatečná na to, abych utekl, což se nakonec daří, Tornwagen se ani nějak neotočil na mě, takže já tady zajíždím a uvidím, co dál. Po chvilce se vracím tady na střed, vykouknu, ten Tornwagen už tam nějakou dobu nesvítil a vypadá to, že kouká, já měl pocit, že budu spotnutý, takže jsem zamířil hodně špatně, teď už jsem se spotl a bohužel toho Tornwagena jsem netrefil tak, abych mu dal poškození. Ale vyplatilo se, T-34 trojka Tornwagena dodělala, protože ten se otočil na mě, takže dobře nakonec pro náš tým. Je to 12-10, všichni jsme tak hodně poničení, takže musíme velmi opatrně. Senlak je tam také v takové proláklině, takovém zajímavém, v takové zajímavé pozici. Ale vypadá to, že nic moc tam neudělá. Já jsem si říkal nejprve, že to Projeto bych měl na něj vyjet, ovšem to se mi moc nezdálo.
On by mě spatřil dříve, než bych na něj mohl vystřelit, takže nakonec jsem se rozhodl jet pro toho Patriota. A i díky té rychlosti, tak jsem ho mohl objet. Podívejte se, že zrovna ten Patriot se otočí, když já jsem tady, aniž bych se spotl. Takže trošičku smolík, ale štěstí v tom, že on netuší, jak rychle tenhle ten stroj nabíjí. A nakonec jsem jej dostal, mám 3. kill a zvítězili jsme. Závěrečná tabulka, bitva na mapě Ruinberg, nakonec tankista hrdina pro TVP 100 za 3511 poškození, 3 killy, 1171 base expu, druhý na poškození, i když to na první pohled tak nemuselo vypadat, tak nakonec jsem přispěl k vítězství svého týmu. Co vás ale musí zajímat daleko více, tak 25 výstřelů, 17 zásahů, 15 průstřelů. Za prvé nějaký obrázek si s tou udělejte z hlediska přesnosti toho děla a pak také 25 výstřelů. Žádný gold, žádnou premium munici jsem nevystřelil, přesto za munici jsem zaplatil více než 17 000 kreditů, což se samozřejmě promítlo do celkového ekonomického výsledku, takže 65 000 kreditů čistého vyděláno. Řekněme, že není to zrovna dvakrát to, co jsem očekával. Tenhle ten stroj vypadá to, že nebude úplně nejlepší na vydělávání kreditů, pokud tedy nepotkáte 5-10 škorpionů, kterým to vysvětlíte municí, tak ani ta základní munice prostě není zrovna dvakrát levná a když budete něco zkoušet na dálku trefovat nebo jen tak prostě nablindit něco, tak to budete mít velmi, velmi obtížné, abyste se ekonomicky dostali do nějakých zajímavých čísel. Tenhle ten tank navíc není vůbec jednoduchý na hraní, myslím si, že pro začátečníka naprosto nevhodný, ale je celkem zábavný. Munice, ať už jsou to Hčka, ať už jsou to hity, ať už jsou to APčka, skýtá zajímavou kombinaci. Určitě si to chce pohrát s tou municí, určitě chce to být trpělivý s tímhle strojem. Nemáte pancíř, nemáte životy, takže musíte hodně opatrně, musíte dobře číst mapu, ale pokud se vám tohleto všechno podaří, tak můžete mít zajímavé bitvy. Ovšem, vydělávat s tím haldu kreditu nebudete, od toho jsou tady jiné stroje, Su-130 PM, Škorpion a jiná TDčka, ne TVP 100. Takže s tímhle strojem využívejte té maximální rychlosti, využívejte toho, že máte poškození za minutu, využívejte munice. Tyhle ty 3 věci vám zajistí pak úspěch v bitvě, ovšem ne v každé a samozřejmě na těch městských mapách tam to budete mít ještě daleko složitější, zejména protože nemáte pancíř. Na těch zase mapách neměstských tam zase narazíte na to, že nemáte dostatečně sklopení děla. Není to snadné s tímhle strojem se prosadit, ale o to sladší jsou pak podobné bitvy. Navíc nejste tolik nuceni střílet premium munici, protože 270 penetrace se základní municí je skutečně dostačujících na týru 8. Dobře, to je všechno. Díky moc za pozornost, mějte se, pokud se vám video líbilo, můžete zanechat like nebo dát odběr mému kanálu a já se budu těšit u dalších videí z World of Tanks. Mějte se.